OK, takže na zdraví lidi. A já vás vítám u prvního dílu a možná taky posledního dílu, podle toho, jak nám to bude. Z parkour mapy Redstone Runner. Podle názvu by mohlo jít o to, že budeme závodit s Redstonem a snažit se ho předběhnout v různých částech a parkouru prostě. Tady to video nebude mít moc, asi bych to dal jenom tak na pár minut, abych jako mohl vydávat víc videí z tohohle, nebo to podle toho, jak mě to bude bavit. A jediné, co musíme udělat, je přečistit tohle. Nesmíme používat fly, nesmíme ničit bloky, nesmíme si cheatovat bloky nebo žebříky, musíme zůstat v adventure modu, nesmíme být pomalejší než redstone. Když se osvítí redstone lampa s takovým rozcestníku, tak to znamená, že jsme to dokončili. Tady je ten rozcestník, tady máte ty redstone lampy všude. A my zatím můžeme jenom sem. Tak si to vyzkoušíme, vidíte, tady máte takhle redstone. Tady zmáčkete tlačítko a běžíte. A já myslím, že rychlejší nebudu. Uvidíme. Nejsem, jsem, z nich jsem to akorát. Tak, ale to, že jsem první kolo z nich akorát, je docela znepokojující. Myslím, že že to moc dobře nedopadne. Tady musíme takhle. Pokud jsme dobrý. Ne. sakra. Tady někde by měl být čudlík, který mě jakoby vrátí na začátek. Bohužel čudlík někam zmizel. Nebo ho nevidím přesto. Jo, je tam. Akorát není vidět. A pouštíme to znova. A tady to se povedlo. Konečně. Tak, jsme zpátky tady. A otevřel se nám další část, což je už zlatá. Tady máme diamantovou, pak je tady mineshaft, emeraldová, stronghold, end a void. Ten void bude asi zajímavý. Zvlášť když nedávám ani ten iron a coal. Oh, tady už je láva. Tak tady to bude velmi zajímavé. Hop, hop, ne. No tak, aha, zmáčknout tlačítko by jsem mohl, co myslíte? No, teďka se nám daří, a teďka jsme to zase poblili. A stihli jsme to i s malou časovou rezervou. Tak máme tohle a teďka jdeme zase na diamant. A takhle to tady dokončíme během... Kolika? Teďka to má 3 minuty, tak nevím jako jak dlouho to bude trvat tady to video. A myslel jsem, že mi to potrvá trošku díl. Koukneme se sem nahoru, co tam je. Tady by neměl být podle mě nějaký jako výběh. A tady se dá taky přeskákat. Jasný. No ale protože už jsem se to odhalil, tak poběžím tou dolní cestou. No. Dobrý. Tak. Tady. Znovu si to zapnu. Hop, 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 a hop. Tak, už to začíná. Už to začíná. Ale já se nebudu rozčilovat, protože to škodí zdraví. Mému i mému počítači. Ale myslím, že začnu uvažovat o tom, že se začnu rozčilovat. Proč se teďka tak seká takový pokles FPS? Stýď se housko. Stýď se housko. Ah.
Proč jsem takhle levej? Už měl dávat jako nic. Kdy jsi? Co to je? To je nějaký. Nějaká lampa. To je nějaký command block. Já jsem chtěl kliknout na to tlačítko a vlesl jsem dovnitř. Zapnout a běžet. Zapnout a běžet. Úsměv a mávat. Co to udělalo zase, tyjo? Když jsem tady skočil na tohle, začal jsem skákat a on mě to... Koho to napadlo? Koho to napadlo? Jo. Tak už vím, kde je problém. Já to vždycky tak nějak jako trošku přeskočím. Trošku víc. Co je tohle? Tady něco je. Tady bude asi poslední kolo nějaký. Tam se asi nedostanem. Já jsem ale noob. A navíc jsem se ani nezapnul ten redstone, takže... No, tak ne. Nemáte fire resistance poison tady někde? To je potion, takhle. Už ani neumím mluvit. No. Nejdřív neumím skákat, pak neumím mluvit. Já už to nebudu ani komentovat, já tady prostě s toho udělám timelapse, jak skáču. Jeden jump. A to jsem myslel, že to bude pohodové video. Skoro by bylo, kdybych teďka nespad. Ale už jsem byl blíž, to musíte uznat. To musíte uznat. Byl jsem blíž než předtím. A teďka jsem spadl do lávy, když jsem ji tak přeskočil, vidíte, to je prostě normální. Prostě takhle se padá do lávy. Skáčete nad ní a... Viděli jste to? Viděli jste to? Běží mi to na 30 FPS, takže se to trošku hůř ovládá. Pustil jsem si to? Nepustil. Nevadí. Takže myslel jsem, že to bude rychlý video. Ale ono bude hodně dlouhý. Hlavně možná potom, i když ne, já natáčím teďka tím OBSkem, takže kdybych to střihnul v Camtasii. Ano. Ano. Stihni to. Tak, jdeme tam znova. Skoro jsem tam byl. No, teďka jsme si nahnali dobrý čas. A teďka jsme ho krásně zkazili. Funguješ? Nefunguješ? Spadne zpátky. Respawn. A tu první část začínáme zvládat. A tu druhou začínáme čím dál víc lamit. Takže to znamená, že za chvilku ji začneme zvládat. Jsem to říkal. Tak abych měl možná teoreticky šanci. Ano. Krása. Dokázal jsem to. Sice hořím, ale dokázal jsem to. Není tady nikde voda? No, to je jedno. Kdybych tady teďka umřel, tak je to úplně jedno, ale teďka jdeme na mineshaft. Ano, to jsou dobré ty. Tady to jsou prostě šachty, vidíte, všude tady okolo. Tamhle všude. Všude takový rudy, kámen. Je to podzemí. A hoří to. Takže rychle jdeme. Jak vidíte, jsou to prostě mineshafty. Jak je znáte, tady musím tady tím asi. Oh, to jsem vymyslel. To jsem vymyslel.
Aha, takhle to má být. Co to teď jste? Aha. Aha, už jsou otevřené dveře a já tady zkouším čestu. Takže znova. Myslím, že tady ten přední oblok není důležitý. Takže to se nic nestane, když to neproběhnu, ale tady to už máme nacvičený, tady to proběhnu. Tady skočím sem, tady skočím sem, sem. Hop, hop, sem dolů. Měl jsem se asi tak, takhle otevřít. Tak, hop. Projdi okolo, okolo. Tak, a jsme tady, dokonce s rezervou. Tak, a teďka už tady máme Emerald, což je poslední ruda. Ku podivu, to tady odsaď nevypadá zase tak těžce, takže to zapneme, vyžíme, ano, ale tady to už, aha, už se na to přišel. Nic. No. Tak. Já kdybych chtěl, tak si to můžeme vlastně nabugovat, takže... Tady asi umřu, co? No, teďka můžeme čekat. Já bych to mohl vlastně nabugovat, takže bychom... zmáčkli třeba dvakrát za sebou ten čudlík a běželi, že jo? Ale to se mi zase nechce takhle podvádět. Takže zapneme. Jo, takhle. Tady zpátky. A znova. I když to přeskočím, tak to vyleze ten. No, teďka jsem to celý jenom prošel, tak nějak. No, tak se to dělá pomalu, ale jistě. Ne. A jsme ve Strongholdu. Tady už to vypadá hodně zajímavě, takže to zmáčkneme a běžíme. Jo. To jsem jenom mysli. Respawn znova. Tak tohle by si mohl naplánovat, ale já bych to bral jako cheat. A vy možná taky. A takhle byste potom spadli všichni. A já si to naplánuju. Takhle mění. Tady je. Víc cest. A já teďka zkusím jinou. To byla dobrá cesta. Kdybych nespad, tak bych to dokázal možná. Ale já jsem spad, tak jsem to nedokázal. Já jsem tady, honem, skákej, skákej, skákej. Otevři se. Ano. A tady musíme asi dolů. Nic jiného mě napadá. O, zvládli jsme to. Tam byla cedulka, víte? A my jsme zase zpátky. Jsme tady. A otevřel se nám end. A tady to bude velmi zajímavé. Doufáme, že tu nelítá Ender Dragon. Nevidím jeho HPčka, takže ne. A musíme kudy? Musíme asi tam nahoru a musíme to vyskákat tady tudy, jasný. Jo. Takže mám takové mírné poklesy FPS, hlavně kvůli támhle tomu a támhle tomu. A kvůli tomu, že jsme v Endu. Teda, oni si myslí, že jsme v Endu. Vidíte hvězdy, takže nejsme v Endu. Jo, tam jsou ty dveře.
A vidíte nějak zvláštně to? Laguje, tak nějak. Jdeme znova. Nebudeme si to všímat toho, že jsme spadli. Život jde dál. Ano, život jde dál, ale já se dál neposunu nějak. Vidíte, tamhle to bliká. Já se ani nemůžu nic. Čekejte. Já se střelím ten jeden ten. Možná. Ne, neuděláme to zatím, ne. Možná, že je to udělané tak, aby se to sekalo. Ale já prostě neskočím ani tady ten rohovej, tak to už se... To už jsem nějaký zvláštní. Ano. No, ono když to běží na 30 frameů, tak je to přece jenom horší, než když to běží na to. Na 120, že jo? Ale to už je prostě můj úděl, musím hrát při mírně zasekaném Minecraftu. Ano, skočili jsme sem. Vidíte, jak to krásně bliká? Jo, takhle. Kdyby jsem to zničil, tak zničí mi ty. Zničí mi ty redstone a takové věci, co tam jsou. Znova, tady ten blok je snad nejhorší z celého toho. Z celého tohohle parkouru. Jo, to jsem udělal správně, naprosto. Tady to jede nahoru už normálně, takže se musím dostat dřív, než to vyjede tam. To znamená běh. Tady já nemám rád. Takhle. A prostě. Vidíte, jak jsem teďka vyskákal úplně pro. A takhle, jak jsem prospadnul, to je ještě lepší. Nesnáším to. Zmáčknout. Běžet. Tak. No, bych mohl udělat tohle, že jo. No ne. Back to game. To vypadá trošku líp. Už to ani nebudu komentovat doopravdy. Prostě to uděláme takhle. Uvidíme, nějaký se dostaneme. Ono je to úplně jedno, kolikrát to zmáčknete. Vždycky běžíte vlastně od toho svého času. Pokud to nezmáčknete takhle. Tím si prodlužuju čas. Možná. Proč to nereaguje na to, když to dvakrát zmáčknu? To už je jedno. Ano, skvělé. Musím snad přemístit to tlačítko tam nahoru.
Už to asi nebudu ani řešit. Má to už 20 minut. Já už se z toho zblázním. Vidíte, jak jsem úplně skvělý v parkouru? To jo, úplně to takhle přeskočím vždycky a... Proto netočíme parkour mapy. Možná bych s tím mohl začít, aby se to natrénoval. To mi napište do komentáře, jestli nechcete jednou týdně nějakou parkour mapu. A tohle už nemůže být ani vtipný, to je spíš trapný. Jestli mě budou hodně štvát, tak si prostě dám kreativ a přiletím tam. To mě musí asi hodně štvát. Ano, přeběhl jsem to. Op. Ne! Mě napadlo si tady udělat ještě jeden blok třeba. Je to vlastně předposlední kolo, takže jsme se dostali docela daleko. A teďka to ukončím a... Ne, neukončím. Samozřejmě, že to nechám běžet. Dokud to nerozkáču! Nebo dokud mě to nepřestane bavit. Zatím mě to baví. Vás možná ne, ale mě jo. Hahaha. A já doskákám dál. No já myslím, že to asi nemá cenu. Já jsem v kreativu. Já jsem v adventure modu. Takže můžu vořit jen tohle. Tak, vybil jsem si stack. A... Teďka udělám asi tohle. Takhle se cheatuje, když máte adventure mod. A víte, co udělám teďka? Já nečítuju, já chci jenom ukázat další level, abyste věděli, jak to tam vypadá. To... Tak jo, mají to zabezpečený. Otevřelo se to? Jo, funguje to. Bezva. Ne, jdeme sem. Tohle je nejhorší kolo. Prej. Akorát, že neseká se. Tudíž by to mohlo být trošku lehčí. Jenom možná. Respawn. Jdeme tam znova. Prostě to doděláme. Tady to kolo doděláme bez kreativu. To vám slibuju. Jo. Někam mě to portlo. Ano. Vidíte. Prostě ten end. Ten mě šel, protože to bylo zasekaný. A my jsme tady někde v obří věci a jsme zpátky. A dostali jsme steak. Skvělá cena pro vítěze. Steak. Ale tady ještě něco.
Takže řekl bych, že teďka asi udělám to, že udělám options, difficulty easy. Zombíci. Čau, Herobrine. Mě by zajímalo, kolik lidí hrálo Minecraft ještě, když tam byl Herobrine. Co? Jo, ty mě chceš zabít, dobře. Užij si to. Běžíme znova. Nechá nahoru. Ahoj. No, teďka už to bylo trochu lepší, co říkáte? Na to, že jsou tady všude skeletoni, tak to docela... nejde. Jsme zpátky, ale aspoň, že máme ten adventure mod teďka. Aspoň, že jsme to museli přehnout zpátky. A take on set, dobře, to už máme. A běžíme dál. Jo. To je znova. Co kdybych zkusil zabít všechny ty skeletony, co tam jsou? Aha, no, vypadá to velmi zajímavě. Zatím. Ti to vypadá tak, že přepnu mod zase na to. Zabiju vás. Vy jste mě sem dostali a já vás můžu zabít. Aha. Respawn. Aspoň jedny nebudou při to. Přebugovaný takhle. Já bych řekl, že to udělám vždycky tak, že si přepnu zase na peaceful na chvilku. Protože podle mě jich tam nemá být 10. Pojď zase na easy, protože když přijdu tohle, tak oni se znova spavnou. Ale spavne se tam jeden a ne 6. Tak, sem. Nechám si trochu doregenerovat HP. A pak si vezmu Dia Armor. Projectile Protection. Mě sem dostali a já můžu zabíjet co chci. Nebylo tam nic o tom, že ty smíš zabíjet monstra. Ahoj. Překvapení. Vy mě nevidíte. Zombíci, nelezte nahoru, musí si další meč, ano, správně, a teďka jich je tady dalších víc. Dalších víc. Na. Rychle, mi se stačí rozkoukat. Mi se stačí rozkoukat, tak už jsem dole. Já zapomínám dokonce i mačka tady to tlačítko. Takže i kdybych to rozkákal, což není moc pravděpodobné. No a to nějaký potion of regeneration.
Teďka se nechám zase trošku doplnit životy. Minul jsem běžel na třech, tak teďka taky. Hop, hop. Já chci vidět, jak to vypadá na konci. A hlavně tady to video už má 30 minut. Takže mám jako normální video a to jsem říkal, že to bude kratší. Takže běžíme. Nezajímají mě vaši skeletoni. Jak to, že tu jste, když... Ono mi to přeplo asi ten... Přeplo difficulty, co? Options. Klid. Jak to, že tu byli? Ten rest to neběží. Zapneme si redstone, uvidíme, jestli jsme dost rychlí na to, aby jsme to aspoň dodělali. Já nečítuju. Nečítuju. Já jsem si zapomněl přečíst pravidla, i když jsem je čet. A fakt nechci, aby tady to video bylo hodinový, víte, tak vám to chci aspoň ukázat, tak jak. Jak to vypadá na konci? Takže tady to takhle odendáme. Ale aby to nebylo zas tak lehký, tak si sem dáme pak zombíky. Jo, můžu sem skočit, dobrý. A takhle. Dáme si sem zombíky, nebojte. Dáme doopravdy. Nekecám. No nic. Ale koukejte. Options. Dáme si easy. Projdem tímhle. Tohle zmáčknem. Zlezem dolů. Rychle, běžte. Běžím. Pojďte sem nahoru, zombíci. Pomoc. Zombie. Já chci do těch dveří, jsou už otevřený, nejsou. A ah, zombík. Jděte ode mě. Ne, zrovna když se to otevře a tak to zase zavře. Já to nedám ani takhle. Já jsem čekat tam nahoře. Další zombíci. Běžím. Kde je sakra ten redstone? Já ho nevidím, au. Dobré. Jo, 10 herobrine. Aha. Zmáš si máš to start wave? Nebo start round, nebo co tam je sakra napsáno? Nezmáčk. Další. Tak. Máme zombíku.
Tam nejde ani doběhnout. Jak to mám sakra udělat? No nic. Takže znova. Tohle jsem nechtěl udělat. Chtěl jsem udělat tohle. Takhle. Znovu si tam vygenerovat ty zombíky. Zapnout to, koukat na ten redstone, jak jede. A teďka jít. Teprve. Protože já jsem to začátku trošku držel. Vás tam... Už mě začíná štvat. Myslím, že to udělám doopravdy takhle, abyste viděli, co je na konci. Protože už mě to štve. Tady ty jejich blbosti. Start. Bezva. Tak, options. Easy. Tak, options. Peaceful. Tak, zmizelo to. A běžíme. Jak to, že se splavní, i když je tam peaceful? Tak, teďka udělám options. Zase to na easy, abyste viděli, co je na konci. Tak, tam je nějaká truhla. Ano, truhla tam je. ten dynamit, to TNT se mi nelíbí. You know what to do. I don't know what to do. Oh, I know what to do. mám udělat tohle. A teďka zdrhnout do jednoho koutku. Jeeeee, dohráli jsme to naprosto čestně a skvěle. Stydím se. Opravdy. Ahoj. The surprise might be high pick and little skit 1-0. We hope you enjoyed playing. Yes. Tak. Au. A co je tohle? Jo, tady se můžu kouknout, jak to celý vypadá. Dirt, coal. Jasný. Tady je ten emerald, tady je mineshaft. A tady máme Stronghold. Tam někde vzadu bych řekl, že bude to. Víte co? Void. Tady někde je... Počkat, co je tohle? Tohle to je ten hlavní Nexus, takovej. Ano, a tady je ten Herobrine. Tam bude někde ten Void. A End tady nikde nevidím. Že bych ho chtěl rozbombardovat, víte? A... Jo. Takže takhle to tu vypadá. Pokud se vám video líbilo, což pochybuji kvůli těm cheatům, co jsem použil, abych to dohrál. Tak dejte like. Pokud se vám líbilo ještě víc, tak dejte odběr. To taky nemyslím. Ale... Takže to by bylo asi všechno, no. Takže...